Jazz pod Hradem 2021. Svátek pro fandy jazzu i jazz roku. Jazz Fancies, Jana Koupková kvartet, Martin Kratochvíl a Jazz Q. A na závěr Andrew the Bullet Lauer. Jazz pod Hradem 2021. Už v pátek 23. července v amfiteátru v Lokti nad Ohří. Na Jazz pod Hradem zve agentura Vlny. Podporuje Radio Beat.